Takže vás tu vítám u mikrofonu Maser.cz. Jsem tu sám dneska výjimečně. Zatím se mi teda daří. Možná, že za čas se připojí Ondra Boss a byl bych rád, kdyby se připojil CZE Recon, který mě snažil se informovat, padalo mi to. Tak se modlím, aby se ozval znova, docela by se s ním zahrál. A dneska zatím nelamuju. Nejsem tady za lamu. Aha, to je naše. Tady. Ale tenhle asi naše. Pojď dolů, pojď! Tak. Tamhle ten nedostřelím. Vím, jak jsem tady na jeepu. Tohle asi taky nebude naše. Ne. Ono to není vidět pořádně totiž. Stíhačka. To ten. To pak. Ale už, já už jsem myslel, že mi to hodí. Ale. Jseš náš? Jseš náš? Jseš náš. Ne. Je náš, tyjo, já střílel do svýho. A já musím vypadnout, protože po mně někdo jede. A schovat se. Aj, z levé strany. Takže kolik mám? 2:0. Což je velmi dobrý. A zatím... Předtím jsem zabral Bčko, nebo Cčko, teď nevím. Zatím se mi teda daří, no. Ale jako helinu jsem sundal. Pak jsem se rozstřílil ještě auto, myslím. Nebo ten obojživelník. Takže na Cčku jsem byl, nebo kde? To je nějaký vozidlo. Já se chci vozit. A dneska to bude jenom tohleto, protože bych... Velmi moc rád to uploadnu. Ještě dnes. Okay. Tuhle mapu neznám, takže vůbec nevím. Kde, co, jak. Ale zatím... šika. Zatím se mi daří, takže... Nevypadá to zlé. A jinak se musím omluvit za to Battlefield 1. Já totiž... Občas překecávám se. A nebo zakoktávám, což se stává taky velmi. Co pak nemáš? No, tak brácha ti naleje čaj. Jste tady od toho taky. Moje dcerka. Předávno vzhůru, máme asi kolik máme do háje. 9:50, teď to dneska to beru přes telefon. Jistě dohraju tuhle mapu. A začnu to zpracovávat. Jinak chci informovat ty, co se nedívali, tak už jsem dohrál prototype 2. Je tam v finále. No. Jak vidíte, tak pořádně ještě s ním jezdit. Tady jeden byl, ne? Viděl jsem dobře. Tak kde seš? Já než tam doběhnu, tak bude pryč. No už mě zdrhnul. Zabrali Cčko, před chvílí nebylo. Takže jich tady bude jak voz. Hej na voz. Do prdele, že to má krátký zásobník, to není normální toto. A teď se mi to ještě škube, nevím z jakého důvodu. Jo, jinak už mám vylepšení. Dokážu líst po žebříku. Teda pokud se tam dostanu. No tak poles. A sorry kámo. To jsem nechtěl. Perkin. Ještě jsem čet dobře. Pitkin. Je to tak? Jdeš Pitkin? Pitchkin. Nebo... Jo, ten si hraje na snipu. Já jsem přemýšlel, že bych taky vyzkoušel docela. Na co tam střílíš? Já nikoho nevidím. Myslíte, že nepřežil? Jo, přežil jsem. Paráda. Tohle je Transformers, ty přežijou všechno. Zkusím se tam dostat. Asi se mi to nepodaří teda. Wow.
Ej, kdybych je mohl sundat tím letím. Haha. To by byla sranda. Je tu někdo? Vypadá to, že ne. Zatím. Doufám, že to stihnu vyhlídat. Tak pojď, pojď, pojď. No, už skoro, no. Takže nějaký plivník mě sundal. A jak si vedu? 2-2. Dneska jsou tady asi dobrý hráči. Což vlastně mě vyhovuje. Minule mě to strašně padalo. A každou chvíli sama bazuka či co, to jsem nenatáčel. Takže tohle je jakoby další díl. No tak jak to, že po tomhle nevylezeš? To je divný. Nějaký divný. Asi by si měl dát si minis. Co myslíte vy? Když se někam dostanu, nevím, mám 200 metrů tyhle vlakem, že bych tlačil... Ne. Tady máte temelín, jo? Je to temelín? Je to temelín. Počkejte na mě, hoši. No tak. No, zase mám jít pěšky. Hele, helikoptéra. Tady je na šach, jo, hoši. Jinak s helikoptérou vůbec neumím lítat. Ale to není zas takový problém. A konec kola, takže já se s váma rozloučím. U mikrofonu byl Maser.cz a u dalšího pokračování na Battlefield, jestli teď myslím, že to vyslovuju správně, zase ahoj.